Přihlášení do systému webu a vložení příspěvku se dělá jednoduše. Při přihlášení na adresu webu za adresu, to znamená klrs.cz, vložíme /wp/admin, dáme Enter. Tím se dostáváme na logovací stránku vlastně do systému webu. Tady napíšeme svoje přihlašovací jméno a heslo. Dáme přihlásit se. Tím se dostáváme na výchozí obrazovku WordPressu. Nás tady v tenhle moment zajímá vlastně jenom jedna věc a to jsou příspěvky, protože budeme přidávat příspěvky. Takže na levé straně tady je roletkový menu se vším možným. Nás zajímá pouze tohleto. A to je příspěvky, kde můžeme buď to editovat v nějakém přehledu a tak dále, to, co k tomu patří. My tady potřebujeme vytvořit příspěvek, takže dáme vytvořit příspěvek. Tím se dostáváme na takovouhle jednoduchou stránku. Celé vložení příspěvku začíná zadáním jeho názvu, takže tady demonstrativně dáme nový příspěvek. V momentě, kdy klikneme tady, tohle je okno, do kterého se vkládá text jako takový. Tady se nám teďka objevilo zkrácený odkaz na jméno příspěvku, to si WordPress vyplňuje sám, takže do toho nešáháme. Přidání textu je velice jednoduchý. Já teda používám záložku HTML, že budeme kopírovat text z Wordu a ten Word si sebou většinou tahne nějaký formátovací bordel, který tam nechceme. Takže máme ve Wordu nachystaný článek, tady je demonstrativní záležitost. Takže vemu, skopíruju do schránky, vložím kurzor do okna a klasicky Ctrl+V vložím. Tady se můžeme přepnout zpátky do editoru, který už nám teda umožní dělat úpravy v textu. Tady uděláme jen tak, když jsme tady něco měli. Tady vyťukneme. Tady. Podívám se zpátky, jak se nám to tady, ano, tak ten znak v tom kódu nám dělá vlastně tu velkou mezeru, kdy nepotřebujeme. Pro normálního smrtelníka lepší používat klasickou jednu mezeru, tak jak je to tady. Případně se to dá teda udělat tady, ale v podstatě jde akorát o nějaký jednoduchý zásahy, které tady jsou v tom. Přepneme se teda zpátky. Další standardní úpravy textu se tady dělají klasicky, jednoduše, vemu, dám tučně, třeba vím, nějaká kurziva, seznamy, to je v podstatě obdobný jako barvení textu, třeba co dává Word k dispozici, je to obdoba, je to prostě textový editor. Takže tady si dáme ten náš článek nebo ten náš text, který potřebujeme. Pokud chceme udělat třeba odkaz, tak se to dělá taky jednoduše. Označíme text, který chceme, aby nám někam odkazoval. Tady je značka přidání linku, který se klasicky vyplní a tak dále. Potvrdíme, prostě to jsou jednoduché věci, které budete znát z jiných věcí, jednoduché zásadní věci. Tak a teďka, co postupujeme dál. Takže máme v tenhle moment nakopírovaný, připravený nějaký článek. Pak se přesouváme tady na tu pravou stranu, kde jsou rubriky. To znamená, vytvořili jsme si článek a chceme ho přidělit k nějaký rubrice. Takže tady to bude článek například od mistra Řeháka. Takže zaškrtneme, aby se nám řadil do této rubriky. Poslední věc, která se tady dá měnit, je-li potřeba, tak tady je nastavení publikace, dá se změnit datum, to znamená, dá se to umístit třeba o pár dnů zpátky nebo prostě dopředu, ono se to potom podle toho tak zobrazuje.
Tím je vlastně všechno jakoby hotový a jediné, co my potřebujeme, tak je to teda samozřejmě napublikovat, což je tady to modré tlačítko, důležitý finále. On to napublikuje, my můžeme si tady dát zobrazit příspěvek. Tak, tady vidíme to naše veledílo, jak to vlastně vypadá. Zkontrolujeme, jestli tam není nějaká jakoby zásadní věc, vracíme se zpátky a potom se musíme korektně odhlásit ze systému. Je to tady nahoře, jméno, na to najedeme a ono nám to dá možnost odhlásit se. Tím se odhlašujeme, ono nás to vrátí zase zpátky na tu logovací adresu a jsme zpátky na webu. Takže vkládání článku je takováhle jednoduchá činnost. Pro tentokrát vše.